Knihovna města Hradce Králové pomáhá ukrajinským maminkám s dětmi. V centrálním objektu knihovny ve Vonkově ulici probíhají kurzy češtiny hlídání dětí a do pomoci se zapojily i další pobočky knihovny ve městě. V počátcích i pomáhali v koordinačním centru třeba nebo při materiálních sbírkách a pochopitelně jsme nabídli naše prostory pro pobyt maminek s dětmi jako přátelské prostředí, kde si mohou vyřídit, co potřebují, mohou tady pobývat, mohou využívat dětské koutky a herny. Ale zdálo se nám to málo a tak jsme se pokusili vlastně získat finanční prostředky, abychom nezatěžovali rozpočet knihovny a zřizovatele. A kolegyně byly naprosto úžasné a našly možnost financování z Vyšegrádského grantu, ve kterém jsme byli úspěšné, úspěšný grant jsme obdrželi. Takže z téhleté finanční dotace vlastně můžeme nyní nabídnout právě maminkám s dětmi kurz češtiny, dokonce teda dva kurzy češtiny. Můžeme jim nabídnout i hlídání dětí, vlastně program pro ně dopolední. Můžeme nakoupit jak učebnice češtiny, tak vlastně i ukrajinské knihy pro dospělé i pro děti. A takhle už to reálně vypadá na kurzech češtiny pro ukrajinské maminky. Takhle to říkáme v češtině. Teď, když se třeba někdo jmenuje Karel, nás to byl král český, Karel IV. Když je někdo Karel, tak mu říkáme Karle. Jo, neříkáme mu Karel. Karel, jak se máš? Ale říkáme mu Karle, jak se máš? Nebo vy máte syna Jaroslava a tak budeme říkat... Jak se máš, Jaroslave? Ano, jak se máš, Jaroslave, nebo Jaro. Zatímco maminky studují češtinu, tak v dětském oddělení knihovny si jejich děti hrají a formou hry se vzdělávají a také se učí český jazyk. Rajče. Co to je? Rajče. Ano, rajče. Hrášek. Tady, ano, super. Tak, tady máme dýni a pomeranč. Tak máme všechno. Ukrajinští chlapci zase staví ze stavebnic pod dohledem ukrajinské lektorky. Do pomoci ukrajinským maminkám s dětmi se zapojily i další pobočky knihovny. Já musím říct, že moje kolegyně jsou v tomhletom směru úžasné, že jim stačí, ani nemusíte naznačovat, ale zřejmě chápou tu situaci, která je, takže vlastně na každé pobočce se něco odehrává, takže například v Kuklenách se nabízí žluto-modré pondělky, teď to budou čtvrtky, tedy v červnu, na Slezském předměstí probíhá doučování ukrajinských dětí plus pomoc úkoly, formuláře a tak dále. Tady probíhá i kurz, takový komorní kurz češtiny pro děti právě. V Malšovické pobočce a v Kuklenách zároveň se nabídl i program pro úplně jakoby nejmenší, pro maminky s těmi nejmenšími. My máme takový projekt Bookstart s knížkou do života i pro vlastně de facto miminka, takže jsme nabídli tohleto i vlastně pro paní překladatelkou, teda i pro ty nejmenší. I na pobočce na Novém Hradci je paní kolegyně dobrovolnice, která doučuje s manželem děti a dospělé. Takže kde to šlo, kde máme prostor a tak ochota rozhodně je, ale tam je to spíše komorní, tady je to trošičku větší zájem o naše prostory. Knihovna se také musela popasovat s nedostatkem ukrajinských knih a učebnic češtiny. Ty musela knihovna dokoupit, což se povedlo. Některé materiály, kterých je nedostatek, se ale musí kopírovat. Podle ředitelky knihovny je zájem o kurzy češtiny mezi ukrajinskými maminkami veliký. Poptávka po výuce jazyka jasně ukazuje na to, že váleční uprchlíci se chtějí začlenit do nové společnosti a najít na trhu práce zaměstnání.